Takže červečky, dneska něco ukážu, počkejte. To na školní akademii, takže koukejte. A takhle prostě pak odcházíme dopředu. A pak chvíli jde dopředu, má na noze takový naskákaný, jako vyšvihadlo na nohu. A on se to takhle, jako je to takhle kulatý a taková čárka, takový malý kolečko, se takový hele. A to, když máte tu čárku, prostě tu tyčku, a vy to takhle a pak můžete takhle skákat. On jde dopředu, tam to pak skáká a pak jde dopředu. No a pak to svítí. No, takže tohle tam budeme dělat. Je to moc lehký. Tak, čau.